Večerku, Anička jsem tu sám, jdem natáčet video tanec, no jdem na to. Hipsa. Musíme dělat pokus, já ti dám, hej. No už bylo to šepko, a teda to nebylo šepko. Ale Andrej, máš tancovať bez hudby. Máš si tú hudbu predstavovať. To je Danielka, pojď sem. Co je? Ty máš tam tancovať. Ale to už bylo šéfko, napište o komentářu a hotovo. Ahoj. Všetko od idenia.